stejného zákona, který mně doputuje na stůl k podepisování. Opět opakuji, nevydávám žádný výrok o tom, jestli ten zákon podepíšu nebo nepodepíšu. Nevím, opravdu nevím. Považuji umělé mnohaleté občas prodlužování života, neživota některých jedinců za absurdní říčku moderní techniky a myslím, že to je špatně. Ale asi nalezení toho bodu, kdy ano a kdy ne, já myslím, že v tom je kouzlo toho všeho. A nejsem si stoprocentně jist, a teď to neříkám autoritativně vůči tomuto zákonu, že ten bod, ten klíčový bod, to rozhraní, že tímto zákonem bylo nalezeno. O tom přesvědčen já opravdu nejsem. Ale věřte mi, že vrátím se do Prahy a mám tam celou řadu poradců interních i externích, kteří mě budou psát stanoviska k tomu zákonu. Já si v tom dlouze budu počkrtávat a dělat si vykřičníky a také otazníky a podobně. Takže to beru potom velmi vážně. Je to pro mě vážná věc. Váš názor na to je jaký? Já jsem pro určitě. Bez pro. A teď myslíte, že ta otázka je černobílá, nula jednotková? Kéž by byla. Já bohužel mám strach, že nula jednotková není a že černobílá prostě není a že problém není. Kdyby byla černobílá, kdyby byla nula jednotková, tak myslím, že většina z nás řekne v odůvodněných nebo rozumných případech ano. Ale protože já myslím, že černobílá není, tak to pohybování se v té šedi někde uprostřed, to já myslím, že je strašně těžké. A to každá země si musí velmi pečlivě zvolit. Ono všechny tyhle otázky, které se týkají života, a ještě navíc života či smrti, jsou velmi ošemné. Já navštěvuji dětské domovy, abych vám dala příklad z úplně jiného soudku. Tam jsou maminky, které se z nějakých důvodů rozhodnou, že se vzdají dítěte. Tam naštěstí je možnost to rozhodnutí ještě nějakou dobu vzít zpátky. Tady v tomto případě se obávám za prvé, že už to, aby se ten člověk rozhodl, kterého se to týká, je většinou už v takovém stavu, že je velmi sporné, jak vyhodnotit vůbec to, jestli on sám říká ano nebo ne. A proto pro mě je to velice těžká otázka a netroufla bych si říct ano. Jako to je tak individuální věc, že nalézt, přesně jak říká můj muž, tu míru toho, kdy se to má udělat, kdo to má udělat, kdo je ten, kdo rozhodne, je to ten lékař, je to ten člověk. Prostě tady v tom, jako udělat strohý zákon, si myslím, že ten život i v té nejtěžší fázi, to znamená při tom umírání, je tak složitý a pro každého tak jiný, že já bych se bála udělat to do zákona. Že to je diktatura, to místo přísežně prohlásuje, že jsem nikdy nic takového neřekl. A myslím, že to snad ne, ani ty noviny to nenapsali, bych si troufnul říkat. Já myslím, že tady jde fakticky o něco jiného. Na straně jedné, já myslím, že ten proces té takzvané evropské integrace, toho prorůstání, vzájemného zbližování se, otevírání se sobě navzájem. To je naprosto přirozený logický proces,
který se nevyhýbá ani evropskému kontinentu a který v těch posledních 50 letech ruce zesiluje. To znamená, Evropa otevírání se, Evropa bez hranic, Evropa bez nejrůznějších brzdiček pohybu jakéhokoliv, vás, když chcete na prázdniny, vás, když chcete jít studovat, vás, když chcete dělat to či ono, tak to já myslím, že je naprosto logický vývoj, proti kterým není třeba provádět žádné demonstrace a hladovky a tak dále. Něco, ale to bohužel není celek toho současného evropského integračního procesu. V tom evropském integračním procesu v těch posledních zejména dvou desetiletích mizí tadyhle ta stránka, ta otevírající se, a začíná více a více dominovat centralizace, regulace zhora, diktování různých věcí zhora a podobně. Evropa se stává státem sama o sobě. Státy, jednotlivé dílčí státy jsou postupně svými kompetencemi a pravomocemi omezovány a tak dále. Takže já v této druhé tendenci, která sílí v těch posledních dvou dekádách a jejímž takovým vyvrcholením byl onen pokus vytvořit Evropskou ústavu, která, jak víte, byla ve dvou referendech ve Francii a Holandsku zamítnuta, čímž se tenhle ten proces zastavil, tak já myslím, že o tom je dnešní debata. Není debata o diktatuře, to ať nikdo nikomu nepodsouvá. Debata je o tom, jestli si občané Evropy přejí přesunout maximum rozhodovacích pravomocí, maximum kompetencí, kam si nahoru, nejen z Pardubic, ale nejen z Prahy, až někam daleko do Bruselu. O tom je dnešní debata. Tomu někteří říkají, a já ten termín přejímám též, demokratický deficit, který vzniká v Evropě. Ale opakuji, že gymnazisté by měli striktně umět rozlišit slovo diktatura od demokratického deficitu. Doufám, že to bereme jako dva odlišné termíny. Takže já bych o tom asi diskutoval tímhletím způsobem. Já nevím, jestli to vůbec docenujeme, ale v dnešní době ono kvantifikovat legislativu, zákony je těžké. Máte to dělat počtem zákonů, máte to dělat počtem stránek, paragrafů v tom zákonu, nebo jak vážit tu celkovou legislativu. Proto ta čísla se různí, ale já nevím, jestli vy tušíte takovou prostou věc, že v dnešní době zhruba 75%, občas čtu odhady 80%, ale o to bych se nepral, protože znova opakuji, nevím, jak přesně kvantifikovat ty zákony. Takže toto procento, 70-80% veškerých zákonů legislativy už dnes putuje z Bruselu. O tom se nerozhoduje České republice. Já nevím, jestli to vůbec docenujeme všichni a víme. To je přeci obrovská změna, obrovský posun a já myslím, že k tomuto posunu došlo, aniž by si to obyvatelé Evropy uvědomili. To byl takový neviditelný, tichý, postupný proces. Já když jsem před 5 lety se vrátil z Bruselu, tehdy v roli předsedy poslanecké sněmovny, a já jsem tam použil termín, který ze společenskovědní literatury běžně znám, ale najednou naši novináři v tom viděli průlom. Já jsem tenkrát tam anglicky pronášel projev, že jsem creeping unification. Co je creeping unification? Anglicisti. Plíživá unifikace. A tenkrát to vyvolalo tady u nás strašlivé pozdvižení v parlamentu, pan Zaorálek tehdy strašně se zlobil. A plíživou unifikací, opakuji, to není můj výmysl, tak chytrej nejsem, to je opravdu termín, který se používá pouze, překvapil některé u nás ten termín. A to plíživou unifikací se myslí, že tak potichonku, polehonku, den za dnem přibývá, posouvá se to rozhodování od nás prostě někam tam nahoru, bez plného vědomí
vědomého rozhodnutí občanů v rámci celé Evropy. A proto ta debata o té Evropské ústavě byla taková jasné vyvrcholení tohoto procesu. A proto najednou ty dvě země řekly, ne, čím se tento proces zastavil. Já myslím, že to není z mého hlediska pro nikoho žádné vítězství, protože ta Evropská ústava byl pokus o skok dopředu v tom blížení, skok dopředu. Já mám strach, že teď všichni odpůrci tohoto blížení se uspokojili, že se ten skok nezdařil a pak bude pokračovat to blížení potichu. A já si myslím, že to žádné velké vítězství pro nikoho z nás není. Takže já bych o Evropské unii mohl mluvit hodiny, dokonce vyšla celá knížka moje o tom, takže jestli to někdo náhodou chtěl přečíst, tak by to bylo fajn. Ale klidně o Evropě. Zrušíme všechny další programy dneska, pane Hitmane, a zůstaneme si tady povídat o Evropské unii. Teď tady a potom tam, jo? Klasická ukázka takové té hry s politikem. Ne z vaší strany, ale já k svému velkému překvapení si převčírem přečtu v novinách, že se vydává jakýsi kalendář Pirelli, kterého si nejsem vědom a neznám jeho žádné předchozí ročníky a nikdy jsem si ho nevšiml. A přečetl jsem si, že je vydáván v omezeném počtu exemplářů a že ještě z toho omezeného počtu exemplářů je první skupinka, já nevím, polooriginály nebo v kůži, nebo já nevím jak, nedovedu si představit. A že to dostávají celebrity světa, že jich je asi 80 nebo co, a že jednu z nich dostane i prezident Klaus. Ne, to jsem si opravdu pouze přečet v novinách a to je jediná věc, kterou tedy o tom vím. Takže to je taková ta klasická hra médií s politiky, takže se přiznám, že o tom ani nic víc dalšího nevím. Rozumím tomu, že zjednodušeně americký označujete za systém se školním a australský označujete skoro komunismus nebo socialismus bez školného. Je to tak? Můžeme to takhle zjednodušit, pokud vím. Nevím, já vím, že když před studenty vystoupím tady a budu obhávat školné, takže velký aplaus, nadšený, frenetický potlesk přecházející v ovace, že ten tady nenastane. To já samozřejmě dobře vím. Ale vážení, já zase podle teorie, že nemám říkat to, co ta korouhvička toho větru bude přesně chtít vidět nebo slyšet. Já si opravdu, já jsem hluboce o tom přesvědčen, že studium na vysoké škole je individuální, osobní investice každého člověka, který tam chce jít, do sebe sama. My ekonomové tomu říkáme, vytváří se tím human capital, neboli lidský kapitál. Vy si do tohoto svého lidského, osobního, privátního, soukromého kapitálu, vy si, kdo budete na vysokou školu, investujete. Já si myslím, že každá investice něco stojí a proto si myslím, že v principu zavedení školného je správné. Teď pod čarou bych řekl, míra velice.